A ty, že zachytá na svatbu. To budu teď tam. Co tam budu fotit na obřadu zátelky a plešky? Ne zátelky a plešky, to prostě farář a Lítat tam. No, Na to se nechytím. která? Korejka, nevím jak se ty jména přetírají, malo jméno se při něm mám no. Je Korejka, ne? Já nevím. Japonka? Větnamka, ne? To je poslední. Nevíš? Jak pá. Já mladou frontu nečtu. Ty vidíš, jako, co se prostě nevede nečtu. A jak si to zvídáš, co jsem ve lodi ve světě? A proč to potřebuji vědět? Aby člověk každý den jako krásný. Ten jako tam vidíš jenom z jedné strany a z toho. No, to ne všechno. No, z věcí. Myslím, že ne všechno. John, co tam teď řešíš? John programuje. Myslím, že jsou ty agenturní zpravodajství. Ty předpisy. John, co ty děláš? Jo, tak to jsou. Aha. Harset, Frebidi. To je poslední, jsou... To minus, on se takhle konfiguruje, no. Tak jo, on to má ten fond, ale on to má ve špatným Formátu. Kodování. Špatný kódování. John, teď celý... John, že ty jsi to dělal bakalářku z kódování, ne? Ty tomu rozumíš. No jo, ale to už taky 3 roky zpátky. Ty se dál zdokonaluje. Ty založí kódovací Vlastně, jak ty firmu. dělal z čeho bakalář? Kódovací ne. Já jsem bakalářku nedělal. Tak, diplomku. Diplomku? Já jsem dělal z průvodových konvejorů. Co? A ze stranskou moderační vysílač. To je co? Zajímavý to. Mojemu názvu jste A jak je to? Jak to jste věděli? Abych viděl, čemu nebudu rozumět. Separace bílkovým telefonem. Tak to nerozumím. Tak separace oddělení.